jmenuji se Pavel Dorotka, jsem stalčer, jsem herec, režisér, scénárista, dělám modeling, jsem taky kuchař a chci vydat básnickou sbírku a vstoupit do politiky v budoucnu. A dnes jsem si přišel vyzkoušet pěveckou soutěž Superstar. A spomedzi těch povolání, které si teraz vyjmenoval, nakolko jsi zpěvák? Zpěvák jsem asi nejmín z těch povolání, protože herec jsem, že hraju v televizi vlastně mluvený role, natočil jsem vlastní film, točím seriál, model, fotím pro časopisy a zároveň, i když ne, teda netočím, tak ještě vařím v kuchyni. Zároveň jsem natočil vlastní film Tenebris, což je v českém překladu Temnota, byl to horor. A točím taky seriál ze svého života, Pavel Dorotka, historky ze života, který je, můžete najít na internetových stránkách, na YouTube, na různých novinových článkách to vyšlo. Takže určitě člověk se o mě dozví, když se mě najde na internetu. A co je na tebe také nejzajímavější podle teba? Určitě je zajímavý, že jsem se setkal za svůj život s dvěma věštkyněma, který mi vlastně předpověděli, že jednou budu slavný. Zároveň tam jsou milostní scény, jste tam musíte člověk vidět, může tam vidět i konflikty. Je to vlastně všechno z mého života předtím, než jsem jakoby začal hrát v televizi, tak ukazuju divákům, co jsem byl vlastně předtím, než jsem se stal jakoby hercem v televizi. A to jsou plánované milostné scény a hádky, alebo je to podle scénera, alebo nie? Ty milostní spletky, to už jsou jakoby s herečkama, ale popisují to mý dřívější milostní spletky, jakoby s těma dětkama. Akorát je teda hraje vždycky jiná herečka, ale já teda hraju sám sebe v tom seriálu, jakoby. Akorát